Číselný obor 0 až 100, strana 8, cvičení 2. Přečteme si zadání. Příklady vypočítejte. Výsledky příkladů, které jsou větší než 60 a zároveň menší než 80, vybarvěte žlutě. Jdeme počítat. 52 plus 10. Pozor, není to 52 plus 1, to by bylo 53. Tady přidáváme jednu, ale desítku.

Tak další dva sloupečky, asi zvládnete již sami, a ještě se zaměříme na druhou část úkolu, čili větší než 60 je hledané žluté číslo a zároveň menší než 80. Tak co se mi sem vejde? Vybarvím žlutě. 62, určitě ano, 72 také, 82 ne. 71 ano, 81 to už by bylo za a 91 už vůbec, 77, 87 a 97. Tak, rychlé řešení, ano, máme správně. Tak, dejte se do dalších dvou sloupečků a nezapomeňte, prosím vás, na tu část úkolu s vybarvováním žlutě.